Je mnoho důvodů, proč koupit dům na venkově. Třeba klid, pomalejší rytmus života, lidé mají k sobě blíže. Nebo třeba, že za dům i se zahradou zaplatíte stejně jako za třípokojový byt v panelákovém domě v Brně. Tady je to možná tenhle výhled, který vás může těšit každý den. Vítejte v obci Jezeřany Maršovice. Obec Jezeřany Maršovice, která v 60. letech byla spojena s lidovou obcí v jednu malebnou, je z velké části obklopena Vinou Révou a Krumlovským lesem. Není na žádné tranzitní nebo hlavní trase, takže ruch obcí je většinou jen z kulturních a společenských akcí, které si místní obyvatelé umějí uspořádat a užít. Dům ze 40. let, samostatně stojící, je napojen na veškeré inženýrské sítě. Stojí na pozemku o rozloze 2951 metrů čtverečních. Dispozičně je řešený jako 4+1, je ihned obyvatelný. Je jen na vás, zda zachováte současnou podobu domu venkovského charakteru, nebo je zmodernizujete podle svých představ. Na dvoře je pak mnoho místa v naprostém soukromí. Jste jakoby oddělení od okolního světa. Jisté je, že nebudete mít problém s parkováním třeba i dvou osobních aut. Pohodovou atmosféru na zahradě za domem podtrhuje malý vinohrad a ovocné stromy. Bonusem tohoto místa? Spodní část pozemku, asi 1500 metrů čtverečních, je v územním plánu obce vedena jako zastavitelná plocha, místo pro výstavbu rodinných domů. Vzhledem k množství majitelů jednotlivých pozemků a dopravní obslužnosti k jednotlivým parcelám je to spíše investice do budoucna. V obci je škola, školka, sportovní hřiště a několik míst i pro nejmenší. Velmi oblíbený je také penzion sklep k posezení u skleničky dobrého vína. A jak je to daleko do práce nebo za zábavou? Autem to zvládnete do Pohořelic za 14 minut, do Moravského Krumlova za 18 minut, do Ivančic za 24 minut a do centra Brna za 35 minut. Pokud vás tento dům zaujal, tak mi zavolejte nebo napište, ale hlavně mějte se báječně. Zdeněk Čiháček.